Takže já vás vítám u mého druhého dílu ze hry Tomb Raider 1 pro Android. Minule jsme dodělali level Caves a teď dnes chci teda dodělat level City of Wilka Bamba. Takže jdeme hned na to. A tady zabijeme vlka. Bohužel to zabírá hodně paměti, takže kvůli tomu mám horší kvalitu na videích, ale já si myslím, že to není ještě taková hrůza. Ale takže vrhneme se po všem hned po hlavě, musíme rychle. Nesmíme být vůbec pomalí. No. A to musím čekat kvůli tomu, že už jsem jednou teda natáčel. A mě na konci zabil medvěd Lojza. Já prostě medvědům říkám Lojza v Tomb Raideru. No. A prostě mě zabil, takže tím pádem to teď natáčím znova a nejsem tak happy jako v prvním díle, takže ale jako není to tak růsta zase trošičku. No. Tohle co děláš? Co to bylo? Co dělá? Však vy jste to viděli, já jsem to nezmáčkl. Proč ona to zmáčkla? Ty voga, už mi to ovládání fakt sere. Zmáčkni to teď. Takže 2 minuty úplně zbytečně. Kvůli zase blbé láře, bože. Lára, ty jsi úplně pítoma. Vezmeme lékárnu. Jdeme. Omlouvám se, že teď tak hodně nemluvím, ale prostě to naštvalo prostě. Já jsem přišel o 11 minut jenom kvůli tomu, že prostě jsem umřel na konci. A ještě jsem mezi tím zastavilo nahrávání. Zastavilo se mi kvůli paměti. Jak jsem stahoval tuhle hru, tak jsem ji stahoval víckrát a já jsem to zapomněl odstranit, takže jsem ji to nechtělo uložit, už jsem neměl místo. Takže asi tak, kdyby se někdo ptal, jak mám stáhnout, nebo jak vy máte spíš stáhnout ten Tomb Raider, tak to stáhnete normálně, udělám video a stáhněte to podle toho. Protože to máte 100%. Jako já to mám z obchoda Play, ale vím, jak to strašně moc způsobu na to, jak stáhnout tento Tomb Raider. Takže jsme si obrali všechny, skoro všechny teda secrety. A teď vím, kam jít, protože tady je další. Au! Tyjo, předtím jsem to natáčel a tady se mi nestalo, že tady byl. Mně se stalo, že už byl venku. Já chci zabít. A umřel nám Lojza. Dobrý, trochu nám pokousal, ale zvládli jsme to. Takže se nemáme ničím zaobírat, ještě potřebujeme jednu poslední lékárničku, pro kterou si teda jakože fakt jdu. Já chci tu, co dělá? Ty už tady bude? Jo, bude. No. Chtěl bych to teda někdy hrát i s gamepadem, ale takhle je to kvalitně, tak jak to vyrobili oni, takže to si myslím už taky v videu taky
zmínil. S gamepadem se to musí fakt hrát božsky, ale takhle je to fakt těžké. A hlavně plavání, a i to skákání, samotné běhání mezi chodbama, tak to je na tom taky hrozně moc těžké. Takže si musíme nastavit tak. Skočíme dozadu, jsem řekl. A teď ty budeme zase moc dva roky táhnout tam, co mi zase nebude chtít. Ach jo. Teď bych to prostě nejradši jako střihl a... Tyjo, střihl bych to a zapl bych to, až bych to dotáhl, protože to je strašně unavující. Ale já to bohužel nebudu dělat, protože ten program, co mám, tak bohužel ho nemůžu jmenovat. Mám svoje důvody a svoji důstojnost, nemůžu prostě prozradit, jakým programem to upravuju, ale... Tyjo. Prostě zase, než bych to dodělal. Fuj, jdi pryč. Dobrý. No já vím, že ne. Já nevím proč, ale když to dáte nějak rychle, tak ta Lara řekne no. Takže ne, jakože to nemám brát, nebo já nevím, co tím vždycky myslí, ale... Já to musím vzít, Lary, víš? Musíš přemýšlet o svojí kebulkou. No už. Zhebněte, oba, fuj. V komentářích na obchodu Play, tam je ho jako fakt, podívejte se na to, tam je, tam jsou takové komentáře, tyjo, které bych v životě, které že vůbec nedával a netypoval. Jako fakt. No. A už bychom se mohli jako trochu pohnout. Už jsme tady ztratili celkem dost času. Ježíš, já jsem zapomněl, že jich je tady víc, tak všechno pozabíjej, Laro. V pohodě, já na tebe počkám a teď tady dej už jen klíč. Už slyším za náma. Jednoho. Je to pýra, no to jsem říkal. Chtěl nás zabít. Takže, fakt jako... No comment a... Ty vogo, ještě se sekni, ty blbačku jeden. Debilní Lara. Už mám nacvičené už jim, kde jsou ještě jeden tady. A ostatní tady. Já se mi skolil celkem dobře, jako. Se můžu dokonce i pochválit. Ha. Tak jdem sakra. Já... Ty... Nechtěl jsem říct, že já budu natáčet i ostatní Tomb Raidery. To jsem taky myslím zmínil v prvním díle. Ale... budu určitě. A strašně se těším, až vyjde ta trojka. Já si teda doufám, že vyjde. Doufám, že vyvojáři prostě... udělají Tomb Raider 3 pro Androida. Jestli jo, tak prostě budu úplně boží, pokud ne, tak jako mě už ten Tomb Raider jako bude pěkně na jeho budu nasraný, když na ty vyvíjaře. Podle mě udělají trojku, protože jednička, dvojka je celkem dost proslavená na těch iPadech, i když já to hraju na Androidu. Protože iPad ani iPhone doma nemáme. A ani ho nechci. No a to je vše. Ještě, kdyby se mi někdo chtěl zeptat na to, přes jaký program natáčím. Ale jo, Laro, řeknu jim to.
Já jsem si žádný program nestahoval. Já natáčím normálně přes Sony Screen, Screen Record. Prostě jsem si koupil nový telefon značky Sony Xperia 4, na kterém teď momentálně hraju. A tam ten screen tam byl už k tomu. Takže jsem už nic dělat nemusel a už to tam prostě bylo. Tak jsem to pěkně posral. Jo, dobře, já. Ještě vyskočíme tady. Pak tady. Tady už není nic. Se nám to otevřelo. Yes, tak. Tentokrát se pokusím nezabít blbým Lojzou a teď si nechám ještě uložit tu hru, protože pokud zemřu, to mi to fakt naštvalo. Ale když už to mám, vidíte, o tom jsem právě mluvil. Takže dáme load game a hned si to jdu opravit. To jsem zase spackal. Ok, tak jsem to spackal po druhé, tak se moc omlouvám, jako. Jak jsem to předtím natáčel poprvé, tohle, tak jsem to prostě dal bez ani jednoho škrábance. Ta Lara přežila úplně a teď to prostě hraju. Mám ještě to uložené. No, a Larince se nějak nechtělo. Jako fakt, já jsem tady u toho. Naštvěte mě. Teď takový bug, že můžu ještě vyskočit. Ho, jdeme do vodičky. Zase retardovaně zlená voda. Podplavu tady. A tady. Ale on furt leze nějak dozadu, já to nechápu. Jako, stává se mi to ani na počítači. Jo, na plave tak divně dozadu, ale... Co naděláme? Tak, a teď vám kamarádi řeknu, že jsem teď tady prostě hrál a tam byl ten Lojza a prostě ten medvěd teda a zabil mě. On se po něm střílel a on tam zrovna byl a on mě zabil. Třeba asi jako teď. Ty, pokud teď někde spadnu a zabiju se, tak jako fakt to už jako to nedám jako. No, tak jdeme tady, k tomu mám ještě jeden poslední secret. A proběhneme to tady tudma. Děkuji. Náboje do Juzi. Ten zvuk je trošičku. Rok 96, budeme to tak označovat. Takže celkem no comment. Jo, teď se to zastavilo, kdybyste náhodou neměli takovou tu masku, kterou tam teď budeme muset vložit. Tak to fakt ne. Teď budeme proskakovat takhle. Jinak to prostě nepůjde. Tyjo, kdyby se zabíla, já bych to fakt nedal, to už je konec, totiž levelu. Tohle a to bych nedal. Gold Idol. Vložíme. A jdem. Takže doufám, že se vám tohle video z Tomb Raideru na Android líbilo. Pokud se vám to líbilo, tak dejte palce nahoru, určitě mě odebírejte. A to je asi tak vše. Ahoj, ahoj.